A Pražáci nesmí o to denstvo, vyhodní normálně. Oni tam musí jezdit oštitý vyvalení, leží ho na zemí ožralý a oni nebudou vyhodit. To tam se jaký mluvčí toho, co je na ním, ale dopadně hodně těm pražským. Neexistuje, prostě nemůže, nakonec je musí cestit, co musí vozit, to není pojištěné, jo? Že tam poblíž zadusí se oči.